pamětné odčítání do tisíce s přechodem desítek a stovek. Dovolím si trochu zavzpomínat. 14 bez 6. Někdo řekne i hned 8. Někdo si to musí trochu rozložit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bez 6, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti. Takže ta desítka nám těch šest rozložila. Čili já jsem nejdříve, když jsem počítal pěkně odzadu, škrtal, tak jsem nejdříve škrtnul 4 do desítky a potom jsem ještě škrtnul 2, takže jsem to postupně odečet 14. Bez 4 rovná se 10, bez 2 rovná se 8. Tomu se říká ten, to počítání s přechodem desítky a tohle budeme Používat teďka i do tisíce. Takže jak to bude vypadat na desítkách? 140 bez 60. Takže tady, kdybych to chtěl rozložit a chtěl bych se dostat na stovku a podstovku, takže nejdříve bych si odečetl 40 a teď 60 si rozdělil na 40 a 20. 140 bez 40. Bez 20 rovná se 100, bez 20 rovná se 80. Takže ono je to podobné jako 14 bez 6, takže 14 bez 60 rovná se 80. Vezmu musí jiný příklad. Jednoduchý 11 minus 5. No, rovná se 6. Tak. A budeme ho aplikovat. 71 minus 5. Takže tady jsem to vypočítal hned, jak jsem to rozkládal. Nejdřív jsem si rozložil, abych se dostal na celou desítku, a potom ještě rozkládám pětku na 1 a 4. Takže 71 bez 1, bez 4. 71 bez 1, 70 bez 4, rozbím desítku, 66. Tak, zase si to kousek poposunu posunu a jedeme dál. Co takhle? 201 bez 5. Takže stejný rozklad. 201 bez 1, bez 4 rovná se 201 bez 1. 200 bez 4 rozbím stovku, rozbím desítku, 196. Teď to nakombinujeme dohromady. 271 bez 5, takže 271 bez 1, bez 4, 270 bez 4, 266. Tak, přidáme si ještě desítky. 630 minus 90. Tak, rozdělíme. Na 600 se dostanu, když uberu 30, 90 rozdělím na 30 a 60. Postupně odečtu. 630

30 je 602 bez 60 542. 630, tady uberem tu jednotku, ale přidáme minus 98 a tady už nebudu jenom naznačovat na desítky ten rozklad, ale už si to naznačím na desítky a jednotky. A musím si zapamatovat, že tu 90. budu ještě rozdělo, rozdělovat tak, jako jsem ji rozděloval tady, abych se dostal na celou stovku a potom ještě pod tu stovku. Takže 630 minus 90 minus 8. Takže 630 minus 90, to je minus 30, je 600, minus 60 je. 540 a minus 8, 532. Rozbili jsme tu čtvrtou desítku a zůstalo nám 32. Tak ještě 632 minus 98. Takže rozdělíme na desítky a jednotky 632 minus 90 minus 8. Tak, 632 minus 90. Takže zase musím si rozložit, abych se dostal na stovku a pod stovku, takže to je 632 bez 30, bez 60, 60, 542 a pozor, ještě bez 8, takže tady mám 2, takže já se musím na 540 bez 2 a osmičku rozložím bez 2, bez 6. Takže je to 534. Tohle už je trošku náročnější, ale opět, když si dáte pozor na ten rozklad, budete sledovat, která desítka předchází té, které, kterou rozbíte tak nemůžete udělat chybu.